nebydlí někdo v Železném Brodě a nestačila jsem mu Andulka, protože tamhle je. Teďka nevím moc vidět, ale tam je, můžete vidět. No počkejte, kde je? Jo, je tam. No a kdyby byla vaše, tak napište do komentáře své číslo. A jako jestli se vám ztratila, tak je někde v Železném Brodě. Možná tady bude lítat, anebo tady bude čekat na svého pána. Ale já nevím. Prostě kdyby někoho byla, tak se podívejte někde tady na jakoby na draží Železný Brod. Tak ahoj lidi.